Lacrosse je týmová sportovní hra, kde týmy rozdělíme na dvě silově stejná družstva a hrají proti sobě. Jako pomůcky používáme lacrossové hole a brány a samozřejmě kužely na vytyčení prostoru. Hra začíná hozením míče, tenisáku, který je taky součástí pomůcek, mezi hole zahajujících účastníků. Tým, který útočí, se snaží dosáhnout branky, naopak druhý tým, bránící, se snaží zabránit soupeře, aby dosáhl branky. Hra rozvíjí především spolupráci v týmu, taktické myšlení a obratnost.